Wake up, Wally! Čau, vítám vás u mého dalšího videa a dneska konečně jsem se vrátil, ano, jsem zpátky po dlouhé době, jo. Tak musel jsem se stavit do školy, protože jsem neměl moc čas se věnovat natáčení, ale jsem zpátky. Vám, že jste si nemysleli, že jsem přestal, jenom jsem měl nápady a věc, co jsem se řídil, tak můžete mě slyšet. Padlo hodně brolého, ani už nevím kdo. Hodně lidí jsem brolého, jsem dělal na devítku, věnula. A půjdeme dneska pošovat. Mami, co jsem dal? Dneska bych ho chtěl dát na 12. Do toho videa. A zkuste mi napsat příště do komentáře, koho mám pušovat příště? Protože mě to je Bibin, ok. Vlastně. Tak.
sola. Kamu, ale... Já dostanu na mě, tu na mě. A za odměnu, nebo spíš za trest, mi asi dostal. To prostě se všichni moc nezahral. Ještě. Ano, to je zlá kamarád. Przeżył? Lagama, jsem to se to chvíle načítá. Kolik jsme se nějakých za třeba 20 plátků. A řekněte mi, koho bych měl pušovat. Tak mě se prohlídněte. Ano, mám sice to nové, no já vím. Tak, to je všechno. We can do this! Let's settle this beef! Nap time! Your soul is mine! Commencing assignment. Není to. Ale mám na něho. Tak se můžete kouknout. I might be slow, but I can sure make it snow. Kdyby mi pasnul Mr. P? Tady. Tady byl Mr. P. Pojď mi, Star P.
Pavel, pojď mi. Ale také to může být postava. Baby, pojď mi. Na té jedničky mám docela štěstí, jako. Ano, fakt mám 600. Aha, 600 už? Jako ne, že jsem mám 500, ale já jsem to pak nevěděl. Asi tohle video ukončíme, jo? Dali jsme si pár her, zvedli jsme na něho. A já v poslední době začnu asi natáčet video, protože já jsem